obklopeni rituály a nejsme si to moc vědomi, ať už to je zrození, smrt, svatba a různý další, ale tenhle ten naše kultura trošku opomíjí. A zrovna v tom přechodovém rituálu, v této podobě, najednou ty lidi mají možnost zažít prostě, jaký to vlastně je vystavit se tomu živlu přírody. Opravdu. Je to ritualizovaný dotek smrti. A vlastně novej nádech duše do nového období, který je před tebou. Kouzlo. Protože každý tam zažije úplně něco jiného. Když nejíte a nepijete, tak se vaše smysly tříbí. Začínáte všechno vnímat, začínáte cítit. Pamatuju si úplně už jenom, jak přicházeli pomalu z toho lesa vlastně k tomu, do toho tábora, tak už jenom jakoby ty oči a vůbec jako ta fyziognomie toho může prostě stála, pak si říkala, wow, prostě.